Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na román Anthonyho Burgesse Mechanický pomeranč. Technické věci nechám nakonec, ale řeknu hnedka na začátku, že nově nás najdete na Spotify. Nahráli jsme tam několik dílů, Dan to bude postupně nahrávat, aby to tam bylo pokud možno kompletní, takže můžete si teďka všechny díly pouštět jako podcasty. Tak a takže teda Anthony Burgess se narodil v roce 1917 a umřel 1993. Byl to takový renesanční člověk, měl spoustu povolání za svůj život. Taky to byl velice plodný spisovatel. Mám nutkání říct, že to byl grafoman, protože napsal snad přes 50 různých pros, snad 40 románů nebo kolik. Ale zároveň je to tak trošku něco, čemu se v populární hudbě říká One Song Band, že od něj všichni znají Mechanický pomeranč, ale na další jeho knihu si budou těžko vzpomínat. Já osobně jsem od něj taky nic dalšího nečetl. Hold prostě. Ty kapacity jsou nějak omezené u člověka. No, zároveň taky Mechanický pomeranč je strašně slavný kvůli filmovému zpracování. V roce 1971 to sfilmoval Stanley Kubrick a tuším, že až díky tomu filmu se teprve lidi začali vracet k té knižní předloze. A osobně tohle je jeden z mála filmů, které znám, které jsem viděl dokonce víckrát a mám ho radši než tu knížku, i když se to často nesmí říkat. Takže Burgess, doufám, že to čtu správně, Burgess vystudoval anglickou filologii, účastnil se druhé světové války, i když byl teda v zázemí, ne, že by přímo bojoval. A během světové války došlo k něčemu, co potom můžeme chápat jako nějaký předobraz Mechanického pomeranče, protože jeho těhotnou manželku znásilnili nějací 4 američtí vojáci. No, což je motiv, který se samozřejmě objeví i v Mechanickém pomeranči. No ale po válce potom vstoupil do služeb té britské koloniální společnosti, nebo teda ne, do služeb britské koloniální služby, tak abych byl přesný, stejně jako třeba George Orwell, ten taky pracoval pro britské kolonie. A Burgess potom pracoval převážně jako učitel, převážně v Malajzii nebo v Bruneji. A opět pro Mechanický pomeranč je podstatné i to, že strávil nějaký čas v Sovětském svazu. No to je podstatné proto, že jak si řekneme později, tak ty postavy v Mechanickém pomeranči mluví takovou zvláštní řečí, která obsahuje hodně ruských slov. A zajímavé taky je, když jsem teďka o něm četl, že to byl sice konzervativní monarchista, ale zároveň jako celkem koketoval se socialismem, což je taky zvláštní kombinace, že socialismus a monarchismus, a to nevadí. A byl to i lingvista, velice zdatný, zabýval se fonetikou a uměl spoustu jazyků, včetně třeba té zmiňované malajštiny nebo ruštiny. Persky uměl výborně a do perštiny přeložil The Wasteland, pustá zem od T.S. Eliota, skladbu básnickou. Takže skutečně to byl velice akční člověk. No, a teď už teda k Mechanickému pomeranči a omlouvám se, já už začínám být trošku unavený z té karantény a nervózní. Dneska jsem málem rozflákal klávesnici, když jsem ráno si hrál fotbal na počítači a dostal jsem góla v poslední minutě, což normálně nedělám. No, takže udělám jenom ten klasický maturantský formálně obsahový rozbor, nebo jak se to říká, a nebudu se dneska pokoušet o žádné filozofické přesahy. Takže Mechanický pomeranč je román z roku 1962. Formálně je rozdělený do 3 částí po 7 kapitolách. A sledujeme to očima protagonisty, takže protagonista je vypravěč zároveň, no, takže autodiegetický vypravěč, říkáme. Ten se jmenuje Alex. A odehrává se to v nějaké blíže nespecifikované budoucnosti. Nevím, jestli můžu říct, že to je dystopická budoucnost. Opět jako dystopie není téma, které by mě nějak zajímalo. Jako není to nějaká vyloženě totalitární společnost, ale ideálně to taky není. Opět můžete napsat, pokud tomu rozumíte víc. No a Alex je členem, vlastně vůdčím členem gangu. Spolu s ním jsou tam postavy v českém překladu jménem Peters, Jiřík a Tupoun, který byl opravdu tupej, jak říká v první kapitole vypravěč. A oni obvykle tráví večery, takže vysedávají v mléčném baru, kde pijí mléko s nějakými speciálními substancemi. A potom většinou vyráží do ulic provozovat to, čemu říkají supernásilí v českém překladu. Že to je ten ikonický termín anglický ultraviolence. Což spočívá v tom, že buď
přepadají nějaké bezbrané lidi na ulici a okrádají je, nebo znásilňují děvčata, případně i bojují třeba s jinými gengy, ale občas vyráží i na vloupačky. No, občas třeba se někomu vloupají do bytu. A tohle tam taky vidíme, kromě toho, že třeba tam zmlátí ty kluci nějakého starého pána, učence, to tam ještě bude důležité, tak potom odjedou autem za město, kde najdou nějakou chatku a tam opět surově velice zbíjí nějakého spisovatele, který shodou okolností píše knížku jménem Mechanický pomeranč, že tam máme opět přítomný prvek metafikce. No a opět hromadně znásilní, nebo skupinově znásilní jeho manželku. No a potom se v tom baru pohádají, a protože ten Alex zkrátka je moc dominantní v té partě a on praští toho tupouna, protože on je vlastně neúctivý k vážné hudbě. A to jsem zapomněl zmínit, že ten Alex, i když je to teda očividný psychopat, tak zároveň je velice citlivý posluchač vážné hudby, kterou má moc rád. No a na základě téhle události ten gang se obrátí proti němu a při další vloupačce, když zabijí nějakou starou paní v nějakém domě, který vykrádají, tak oni ho vlastně omráčí, toho Alexa, a nechají ho tam pro policii. Takže Alex skončí ve vězení za vraždu. A protože je nezletilý, tak samozřejmě dostane nějakých 15 let, nebo nevím kolik přesně. No, druhá část se odehrává ve vězení, kde teda na Alexe vyzkouší experimentální léčbu. Jak se to jmenuje? Ludvíkova metoda, tuším. A tohle opět podle mě je ještě daleko efektnější v tom filmu než v té knižce, že? Opět, pokud jste viděli ten film, tak znáte tu scénu, kde on tam sedí v kině a má ty oči nuceně otevřené. Jo, ta léčba spočívá v tom, že mu pouštějí scény násilí a zároveň mu dávají nějaké látky, které v něm vyvolávají nevolnost, že jo? Aby mu tam vytvořili tu asociaci mezi násilím a zvracením a nevolností. No. A problém je, že k tomu všemu jenom jako doplněk ještě hraje vážná hudba. Takže nejen, že ho zbaví možnosti být násilníkem, ale zároveň mu vlastně zprotiví to jediné, co má na světě rád, tedy Beethovena, nebo obecně vážnou hudbu. A ta druhá část končí tím, že oni ho vlastně předvádějí jako cvičenou opičku v nějakém divadle politikům a jiným významným lidem toho Alexe, že zkrátka nedokáže se nějak bránit proti násilí a když vidí nějakou hezkou mladou dámu, tak ji začne akorát prostě pochlebovat a sypat jí lichotky. Protože když, co by byla jeho přirozenost, když si představí, že by měla znásilnit, tak se mu udělá na zvracení. Zajímavé je, že tam v té druhé části se taky vyskytuje ještě postava toho vězeňského kaplana. Což je celkem taky zajímavý člověk, který zdá se jako jediný prohlédne, že to, co tomu Alexovi dělají, asi není úplně fér. Tam na konci té kapitoly si ti politici poplácávají po zádech a říkají si, jak je super, že ta metoda funguje. A ten kaplan řekne, jsem to napsal, cituji, skutečně funguje, Bůh nám pomáhej. No. Tak, no a poslední kapitola, nebo ne poslední kapitola, poslední třetina té knihy, poslední pasáž té knihy, sekce je to slovo, které hledám, poslední třetí sekce té knihy, jo, každá ta část má 7 kapitol, tak tady už je Alex zpátky na svobodě a v podstatě ho stíhá jedna katastrofa za druhou. Jo, vrací se mu ty skutky, které jsme pozorovali v první kapitole, tak se všechno obrací proti němu. Jo. Zmlátí ho jeden ten starý pán, kterého on přepadl na začátku. Ten tupoun, ten jeho bývalý kolega nebo člen stejného gengu, tak pracuje jako policista a taky ho vlastně spolu s kolegy zmlátí a odvezou za město. Předtím ještě sen Alex se vydá do knihovny veřejné, cituji, aby, jak to bylo, no, já jsem si to nenapsal, to je výborný, tuším, že píše, aby zjistil, jak se bezbolestně odkejhnout, že zkrátka už jde do té knihovny jenom zjistit, jaký je nejlepší způsob, jak spáchat sebevraždu. Jo, ale potom teda ten tupoun ho zmlátí, opět zaveze ho do lesa a opět se Alexovi vrací první kapitola, vejde do té chatky, kde je ten spisovatel, kterému znásilnili ženu. Zjistíme, že ta mezi tím umřela. Jo, nakonec ten spisovatel, nebudu zabíhat do podrobností, ale on tam pustí hodně nahlas vážnou hudbu a ten Alex se pokusí o sebevraždu, že skočí z okna. A v tu chvíli si ti politici uvědomí, že to asi není úplně dobré PR, že teda první ten případ té jejich léčebné metody se pokusil o sebevraždu, takže ho pošlou na léčení a nabídnou mu nějakou solidní práci. Ale problém je, že v tu chvíli se Alex vlastně vyléčí zpátky z té své předchozí léčby a
opět už může poslouchat vážnou hudbu a představy násilí mu nedělají problém. No a tady ta kniha končí a zároveň nekončí. Tohle je zajímavé, co se týče Mechanického pomeranče, protože oni jsou dvě verze té knížky. Jedna verze americká končí tady. Končí to jako temně, že jo? Že v té poslední kapitole ten Alex si uvědomí, že už zase teda může páchat násilí a může poslouchat vážnou hudbu. A tím ta kniha končí. Ale původně tohle byla osekaná verze pro americké publikum. Ale v českém překladu, nebo i v anglickém originále, a hádám, že i ve všech jiných překladech, tak tam je ještě poslední kapitola. Je 21. kapitola. A to je zvláštní. Protože ona parafrázuje úplně první kapitolu té knížky. Opět Alex sedí v mléčném baru, akorát má tři nové kamarády v tom gengu. A opakuje se to skoro slovo od slova. No ale potom zjistíme, že Alex ztratil chuť jít rabovat do ulic a potká toho Petersa, toho bývalého kamaráda svého, který mu vypráví, jak žije spokojený život a oženil se a chodí hrát deskové hry s přáteli a popí jenom dvě decky vína. No a nakonec si Alex uvědomí, že už se mu nechce to ultranásilí dělat a dokonce začne uvažovat o tom, jaké by to asi bylo mít rodinu. A tohle je zvláštní ten konec. Jednak protože to jako moc nedodá vyznění té knížky. Že tam zároveň ani jako nedojde k nějaké introspekci. Že by se Alex uvědomil, jako, že to, co dělal, bylo špatně. On to jenom svádí na věk. Jo? On říká, že to bylo dětinské, ale že teďka už dospěl. A že prostě v dospělosti už některé věci asi jako nemá dělat smysl. Jinými slovy, on dospěje k tomu, že už je na to starý, aby chodil dál vraždit a znásilňovat. Takže tam jako nějaká katarze je špatné slovo, ale jako nějaké závěrečné uvědomění si vlastních chyb se nekoná. A samozřejmě asi záleží na vkusu čtenářů. No. A Kubrick, ten třeba ten film právě udělal podle té americké verze. Že v tom Kubrickově filmu už tam není žádná závěrečná část, kdyby se Alex rozhodl, že založí rodinu. No. A tady asi záleží i na celkovém vyznění toho díla. Já osobně to vnímám spíš jako takovou temnou komedii, tu knížku, no, protože přece jenom ten komediální aspekt tam má hodně velkou roli. Ale říkám temnou komedii. Nebo... A myslím, že pro takovýhle typ knihy by asi líp vyzněla ta verze bez té poslední kapitoly. No, protože je taková ta klasická scéna, já nevím, z nějakých filmů o superhrdinech nebo i z hororových filmů, kde v poslední scéně zjistíme, že nějaký ten nepřítel nebo nějaká ta příšera není ve skutečnosti mrtvá. Jo. Vzpomněl jsem si na poslední epizodu seriálu Dexter. Jo, tam udělali něco velice podobného. Že? No, to už by bylo téma na jiné video. To můžeme probrat někde s Danem na Patreonu, protože to je odborník na filmy a seriály. Takže opět, nevím, no, záleží, jak to vidíte sami, ten závěr. Osobně se mi víc líbí ta americká verze. Tak, co se týče formálních stránek, opět, jak už jsem říkal, vypravěč autodiegetický vypráví svůj vlastní příběh. A zajímavé je, že neustále udržuje kontakt se čtenářem. Nebo s implicitním čtenářem, jo, abych byl přesnější. A takže on toho čtenáře neustále oslovuje, jo, sám o sobě mluví jako o vašem pokorném vypravěči, jo. Já, váš pokorný vypravěč, Alex, a ty čtenáře oslovuje moji bratři. Ale z formální stránky, proč je tato kniha tak známá, že? Především kvůli tomu jazyku, který si Burgess vytvořil. A tady je prostě problém s tím, jak tu knížku přeložit do jiných jazyků. Dobře, v originále ten jazyk je samozřejmě angličtina, ale spousta slov je jako přejetá z ruštiny, akorát uspůsobená anglické gramatice. A případně tam je vlastně i... Jo, to, ten název, to Clockwork Orange, to vlastně pochází z Cockney dialect. To je rčení as queer as a Cockney Orange. Teda Cockney Orange. As queer as Clockwork Orange. Jo, takže divný jako Mechanický pomeranč. A ta Cockney English, já ani kloudně nevím, co to je, protože ono to má různé významy. Ale pokud si pamatuju, co jsme se učili, tak je to jako sociolekt. Že on není to dialekt, ale sociolekt, který je typický spíš nějaké pro jako nižší vrstvy nebo nižší střední vrstvy obyvatel Londýna. Nebo přímo východního Londýna. Jo, a takže údajně i tady tu Cockney English tam používají, nebo jenom Cockney, bez English. A potom ještě tam je scéna přímo v té knize, kdy se baví v laboratoři ti vědci, kteří dělají na Alexovi ten pokus a on tam říká, že ten jeho dialekt je kombinace romštiny, romského jazyka a slovanské propagandy, mimochodem. No, takže zajímavé je, že v tom světě Mechanického pomeranče očividně zuří taky studená válka, stejně jako v žitém světě Burgessově.
ale to tam jinak není dál rozvíjené. No ale problém je, že v českém překladu ten autor to udělal obráceně a ta kniha je psaná česky, ale většina těch novotvarů nebo patvarů je z angličtiny přijatá na místo z ruštiny. No. On tam je na závěr té knížky dokonce žeoslovník, kde jsou ty všechny zvláštní slova jako přeložená do normální češtiny. A u toho slovníku je napsané, že to je kombinace angličtiny, ruštiny, němčiny, tuším. A našel jsem tam slova ze všech těchto jazyků. Ta němčina tam je málo. Taschentuch se tam objeví, že jo, pro kapesník. Ale jinak to je z větší části angličtina. No, napsal jsem si tady hnedka z první kapitoly úryvek, kde toho máme několik těch příkladů. Cituji. Kapsy jsme měli plný many, takže jsme vlastně nepotřebovali žádný rozkoše stolnout. Tolčoknout nějakýho starého humaníka v parku a lukovat, jak se topí v krvi. Takže prostě tohle je skoro nesrozumitelné, že jo? No samozřejmě, pokud umíte anglicky, tak si to domyslíte. A nakonec si zvyknete na ten styl té knížky a už jako víte, jak s tím pracovat. Jo? Jako money, očividně peníze, stolnout, očividně ukradnout, že jo? Lukovat, koukat. Ale potom, tam jak je to zmatené v tom překladu, že se tam kombinuje ruština s angličtinou, tak tady je to slovo stolnout a tolčoknout nějakýho starého humaníka v parku. Jo? Takže tolčoknout... To je údajně z ruštiny, jo. Prostě zmlátit tuším rusky, nevím, já rusky vůbec neumím. No ale když si to čtete bez jako znalostí ruštiny, tak já jsem si začal už vytvářet v hlavě nějaké teorie, jako tol čoknout, jako tol, jako mýto, že jo, a tol ček, jako zkontrolovat někomu mýto, takže jako jít do toho parku a nechat někoho jít za peníze. No, takže tady to je celkem problematické, no, ten jazyk, kterým je to napsané. Ale samozřejmě to dělá tu knihu specifickou, že jo? Proto je samozřejmě o mechanickém pomeranči nebo o překladu mechanického pomeranče vznikla spousta různých studií, nebo on je to spíš vděčné téma pro nějaké bakalářské nebo seminární práce, že? Protože se na tom člověk může pěkně zkusit aplikovat nějaké ty základní znalosti z lingvistiky. Jo, jak funguje přejímání výrazů z jiných jazyků a tak podobně. Tak, další věc, kterou jsem chtěl zmínit, je, že v té knižce, a opět i ve filmu to je ještě hezčí, ale v té knize, že je velice zajímavé to, jak je tam vlastně estetizované násilí. A to není estetizace násilí ve smyslu jako bojových sportů, že jo? Kdy v případě bojových sportů má být jako esteticky příjemné dívat se na to, jak teda ta koordinace toho těla funguje. Ale tady je to násilí estetizované spíš ve smyslu, že vlastně sledujeme třeba toho Alexe nebo ty jeho kamarády, že oni se vlastně, když bojují třeba s tím jiným gangem, takže oni se pohybují vlastně v rytmu valcu, jako taneční pohyby v té bitvě. No a zároveň se samozřejmě nabízí interpretace Alexa jako toho nietzscheánského nadčlověka, že? Jednak samozřejmě vzhledem k těm souvislostem s vážnou hudbou, která byla i pro Nietzscheho zásadní, ale i proto, že on sám sebe nahlíží jako někoho, kdo je nadřazený všem ostatním lidem, že jo? On je ten Alex Veliký, Alexandr Veliký. A samozřejmě i tím, že on ignoruje nějakou morálku, že? Jak teda Nietzsche říká, že je jenom morálka vládců a morálka otroků, že není dobro a zlo, tak přesně tenhle princip následuje Alex. Ale opět nebudu se dneska pouštět do srovnávání Nietzscheho s mechanickým pomerančem. Tak čas dobrý. A poslední věc, kterou chci zmínit je, to ani nevystřihuji, Daniel, poslední vůli. Poslední věc, kterou chci zmínit je samozřejmě to, o čem se mluví v souvislosti s nějakou ideologickou nebo ideovou složkou mechanického pomeranče. Je samozřejmě otázka svobodné vůle. No. Opět o tomhle už jsem mluvil několikrát na potítku, že je spousta autorů, jako je Sam Harris, kteří tvrdí natvrdo, že vůbec svobodná vůle neexistuje, že to je jenom iluze naše. Pak jsou takzvaní kompatibilisti, no, jako Daniel Dennett. Ti jako říkají, to je pravda, svobodná vůle jako neexistuje, ale přesto máme možnost ovlivnit své vlastní životy. Opět na tohle si můžete přečíst spoustu materiálů, klidně vám pošlu nějaké odkazy. Ale když vezmeme nějaké to tradiční pojetí svobodné vůle, že, která dělí člověka od zvířete, nebo i v teologii se svobodná vůle obvykle používá jako řešení teorice. Že. Teorice je ta otázka, jak je možné, že existuje zlo, když je Bůh všemocný a vše dobrý. No, takže na tohle se obvykle odpovídá svobodnou vůlí. Ale všimněte si, že vlastně to, co udělají Alexovi v mechanickém pomeranči, je, že oni ho zbaví svobodné vůle. A na první pohled se to jeví jako něco pozitivního, že ho zkrátka zbaví možnosti
být násilníkem. A na druhou stranu si vemte, že vlastně mu i vezmou vlastně to, čím on sám sebe definuje, nebo to, jak on se sám sebe determinuje. No, nemůžete sám sebe determinovat, to, jak sám sebe definuje. Jo, a tím vlastně z toho člověka ho zbaví jeho lidství, že jo. I když byste asi argumentovali, že pro dobro většiny to je dobrá věc. Mm. No a tohle samozřejmě už opět otevírá větší otázky, do jejich řešení se dneska nebudu pouštět. Jo. Ale nakolik je tohle... Jo, vemte si, že kdybychom skutečně mohli striktně oddělit dobro a zlo a měli bychom nějaký lék na zlo, tak potom jakýkoliv akt dobra by se stal jenom prázdným gestem. Že? Vlastně by nebylo na konání dobra nic dobrého. Což je opět celkem zajímavý problém, který by asi stál za diskuzi. Jo. Tohle se vždycky, tenhle problém se vždycky objeví, když někdo začne argumentovat, že třeba násilníky bychom měli kastrovat. Jo. Takže jako... No. Ne, samozřejmě nemůžeme, že jo, protože to by bylo... To je nějaká ta krutá a neobvyklá metoda trestu, nebo jak je ta formulace, no to je zakázané, že jo. Ale spousta lidí, myslím, by s radostí kastraci násilníků povolila, nebo kastraci nějakých, především násilí na dětech. No. Ale jo, jenom jsem chtěl říct, že zkrátka, a opět tohle není jako platný argument, ale když se podíváte na nějaké filmy nebo knihy, které řeší obvykle nějakou utopickou nebo antiutopickou situaci, kdy ve světě přestane existovat zlo. Ať už je to Minority Report nebo Equilibrium, tak vždycky ta lidská společenství jsou dystopie, že jo? Příšerné světy, kde je prostě peklo žít, přestože tam neexistuje zločin kvůli nějakým právě technickým vynálezům, stejně jako je teda vynález nějaké té Ludwigovy metody v mechanickém pomeranči. Jo. A poslední věc, stejně jako u Lolity, mám takový prostě blbý pocit, že jsem se nechal trošku jako zmanipulovat tím vypravěčem. Jo. Jak jsem se vás ptal u Lolity, jaký byl váš názor, tak většina z vás napsala, že jim byl protivný ten vypravěč, a že Lolita sice taky byla protivná, ale že jako ji nemůžeme dávat do role, do jakékoliv jiné role, než do role oběti. U Alexe tady je to trošku jednodušší, protože u Alexe tam jako není žádná, jak to říct, žádné trauma z mládí, nebo aspoň o tom nevíme. On je prostě jenom psychopat. Že? Ale opět i to, že jste psychopat, není vaše volba. No, to je další věc. Ale osobně prostě mě byl projev toho Alexe tak nějak sympatický. A opět tohle je zvláštní, že člověk může cítit sympatie k člověku, který na potkání vraždí a znásilňuje lidi. Ale zmiňoval jsem Dextra. Pokud jste se dívali na Dextra, tak řekněte, že vám nebyl sympatický, že? No, ale jak říkám, dneska už vážně nemám sílu ani náladu se pouštět do nějakých hlubších úvah, takže se omlouvám všem, pokud jsem vás zklamal, ale snad aspoň pro ty maturitní účely to postačí. Pokud teda vůbec budou maturity letos. Takže tak, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, najdete nás na Patreonu, nově nás najdete na Spotify. Zkoušeli jsme to dávat i na iTunes, ale to nám se nepodařilo. Takže pokud máte Apple, tak smůla.